Kudy? Tudy. Ty vole, bacha, tady je. Tady je to i přes nohy. Au. Píchá, píchá. Hele, konec. Asi. No počkej, ale co tady víc kopce? Au, do prdele. Tady jsou takový ty vostny a já jsem se tady na to napíš. Tak počkej, šíje. Au. Ach, já jsem se ještě sluchátka. Dobrý? Já se tě natočím. Jo, já to vidím. A to všichni vidí, ty jo. Tady. Ty vole, to ne, tohle. Neboj, už budem dole. To nejde. Jde to. Jsi to, hoď prdeláče, ať mám nějakou srandu. Co za směvu. Kouže jak prase. Úplně ledový. Prdele. Obejít, tak nás žinou dovnitř. Je to tady někde?